Dobrý den, tak dneska pro změnu z kuchyně, kde já se cítím nejlépe z celého domu. O čem to dneska bude? Hned to uvidíte. Tak střih a o čem to dneska bude? Jak vidíte, o citrusových plodech. Začneme tady krásnou limetkou. Limetka je úžasný citrus, obsahuje šťávu, která je sice na chuť značně kyselá, ale jakékoliv jídlo, když si tam nakapete tu šťávičku, tak vlastně si zalkalizujete, zharmonizujete, zdezinfikujete a chuťově prostě upravíte. V tropech se to dělá automaticky, do každého jídla se přidá trošku šťávy z limetky. Nutno podotknout, že v tropech ty limetky jsou různých druhů a většinou jsou vevnitř oranžový nebo růžový a tak jejich chuť je docela sladká, aromatická. Takže to je úžasný. Když jsme u limetky, tak ještě tady mám na stole připravený nutmeg, to je muškátový oříšek, jak víme, to se strouhá, velice voní, ale také má dobré zdravotní účinky a tahle kombinace, to znamená, když si do limetkové šťávy nastrouháte trošku toho oříšku a kopnete to do sebe, takovýho jako panáčka, tak si úžasně vyčistíte žaludek. Když je vám třeba špatně, něco jste snědli, tak se vám udělá taková první pomoc na ten žaludek, ajurvédská. Tak tady máme krásnou mandarinku, za ní pomeranč a tak dále. A tady máme ještě, co si u nás můžeme koupit za kvalitní prostě nápoje. Tady vidíte 100% sladký pomeranč. Tady je nápoj z klementínek, to je taky úžasný ovoce citrusový. No, ale když pijete tyhle ty krásný, drahý nápoje, tak pijete sladkou přeslazenou vlastně vodu, kde jsou teda nějaký vitamíny, ale je to umrtvený prostě, jo. Kdežto, když si vymačkáte tyto plody, zejména pomeranč, na takovýmhle jednoduchým nástroji prostě, který každý zná, a vypijete to, no tak máte plnohodnotný nápoj, kde je dužina, kde je mimo té šťávy, že jo, čerství, kde je taky vláknina, takže dostanete komplexní do sebe zdravý nápoj, který vám udělá jedině dobře. A tady ještě naposled vidíte, mám tady citronelový olej, to je z limetky olej, přírodní 100% ve spreji, který se na Srí Lance a v tropech používá proti komárům, proti hmyzu. Když si nastříkáte ten olejček na sebe, který krásně voní, je 100% přírodní, tak to odpuzuje jakýkoliv hmyz, tak žádný chemický repelenty, jak je to jednoduchý. Ať je příroda. Zdar. Přátelé, ještě dodatek k těm citrusům. Já jsem zapomněl na grep. Tohle je takovej, jsem našel doma takový starý vysušený grep z nouze, protože já jsem kvůli tomu jel do Alberta pro čerstvý grep, kde bohužel ho neměli. Takže jsem... no. A tak proč grep? Ne takový ten oranžový nebo pomelo, takový ty moderní kříženci, ale tenhle ten obyčejný žlutý grep, grapefruit, tedy, že jo, správně, tak ten je velmi zdravý taky. Ten je zdravý tím, že obsahuje spousta takzvaných hořčin a vlákniny samozřejmě taky. A i ty pecičky se doporučuje kousat, které jsou extra hořký a zdraví a obsahují spoustu enzymů. Takže občas si vzít jeden takovejhle obyčejný grep, pokud ho seženete, tak a sníst ho prostě celý a jako extra, ne s něčím, tak si velice
pohladíte a detoxikujete trávící systém, hlavně horní trávení, ta horní část břicha, ty orgány. Takže je to velmi zdravé ovoce, které na chuť není zvlášť atraktivní, ale zdravé. A pak ještě pro úplnost existuje ještě jeden citrusový plod, který se jmenuje bergamot. Ten tady samozřejmě nemám k dispozici, ten v našich roztomilých končinách nemůžeme koupit. Ten se ani nedá jíst vlastně, ten je opravdu velmi, velmi hořký a navíc takový jako aromatický hodně a ten se používá hlavně do kosmetického naturálního průmyslu jako přísada, velmi, velmi taková vonavá bergamot, do pánské kosmetiky zejména se přidává a taky třeba do černých čajů některých, jako třeba Earl Grey, tak ono to tak ovoní ten čaj hezky tím bergamotem, takže to je pro úplnost, aby jsme skončili formát citrusových plodů. Děkuji za pozornost.